penalty, jo, z mýho telefonu. Ještě to jako doraz. Ty vole! Tak víš, no. Jsem tady udělal nůž. Jsem dal takhle. Digrouda. Dělej, kopej! Můžu dát pardu? Ne. Tak jsem tě podělal. To, abyš to připravil, jako tady bude děti na ten Halloween. Ne, to je jedno, to on si domluvil sám. To, já můžu sem jít kolik chce, ale oni půjdou po jednou. Takže první půjdu já, to nezajímá. Musíš přijít sem na chodbu. Ale